Senioři v Kravařích se sešli tak trochu jinak. Na přítomné čekal bohatý program plný hudby a později i zpěvu. Rozhodli jsme se vlastně nahradit chybějící zájezdy pro seniory, které každý rok pořádáme, a tentokrát nám to pandemická situace nedovolila. Takže jsme pozvali seniory na takové posezení u kávy, posezení u slaniny a k tomu jsme jim dopřáli koncert duo Kamélie. Nejprve se představil akordeon. Takovou příjemnou atmosféru nám doplňuje skvělá holčina, a to je harmonikářka Hanka Kosková, kterou už mnozí znají třeba z našich zámeckých akcí, a myslím si, že to odpoledne úplně zpříjemnila krásnou hudbou. V další části vystoupila známá dvojice Elegantní Kamélie. Mnozí hosté se přidali a své oblíbené písně si také zaspívali. Koncert se seniorům líbil a neskrývali nad hudební návštěvou svou spokojenost. K příjemnému posezení přispělo i chutné pohoštění. Na naše seniory čekala buď štamprlička nebo sklenička vína, samozřejmě nějaký dobrý koláč, ten na Pražské nesmí chybět, no a pak po koncertu bude, doufám, že dobrá večeře. Zajímavý nejen kulturní zážitek provázel seniory i po skončení setkání. K našim seniorům bych jim popřála, ať je to setkávání mezi sebou hrozně baví, protože je vidět, jak jsou nadšení a jak se rádi vidí, tak já doufám, že ta doba to dovolí a že se budeme nadále setkávat. No a popřála bych jim spoustu zdraví, protože to je nejdůležitější, a pak spousta věcí jde úplně lehce. Z Kravař, Radana Doležilová.